Dobrý den, vítám vás v zoologické expozici Regionálního muzea v Teplicích. Naše zoologické sbírky čítají na 12 000 inventárních čísel, což je ve skutečnosti 100 000 sbírkových předmětů. Nacházíme se u dermoplastického preparátu, lidově řečeno vycpaniny, kočky divoké, která byla v roce 1895 ulovena u oseka. Představuje z největší pravděpodobností poslední exemplář této kočkovité šelmy ulovený v Krušných horách. Ulovena byla oseckým hajným wolfem prostřednictvím nastraženého samostřílu. Po vypreparování v pražské preparátorské dílně, které stálo 25 zlatých, zdobila sbírky klášterního muzea v Oseku až do roku 1949. Neméně zajímavým exponátem je sub bělohlavý, který byl v roce 1926 uloven u Údlic na Chomutovsku. Sub bělohlavý trvale žije v jižní Evropě a celkem vzácně ho vzdušné víry zanesou až k nám. Krouživým letem ve velkých výškách může díky vzdušným proudům uletět až stovky kilometrů denně. V poslední době jsou u nás zaznamenány jeho častější přelety. Jeho zdrojem potravy jsou mršiny, které se v dnešní kulturní krajině běžně nenacházejí. Tím je jeho způsob obživy značně omezený. K zajímavým živočichům, kteří se u nás běžně nevyskytují a jsou zastoupeny v našich sbírkách, patří také mihule mořská nebo platý zbradavičnatý. Jedná se o vzácné doklady jejich výskytu v řece Labi, kam se dostali při svých migračních cestách. Tyto migrace jsou v dnešní době znemožněny vlivem výstavby jezů a podobných vodních staveb. Platýs byl uloven v roce 1912 u ústí Poučnice v Děčíně. Mihule mořská pochází z Litoměřic. Dalším vzácným exponátem je orel stepní pocházející z vrchu Raná. Jde o druhý doklad tohoto druhu v Čechách. Zalétá k nám velice vzácně a jeho potravou jsou zejména syslové. Ve sbírkách Teplického muzea se nachází celá řada dalších vzácných dokladů výskytu dravců v našem regionu. Důležitou součástí každého muzea jsou depozitáře, které ale nejsou přístupné široké veřejnosti. To ovšem neznamená, že sbírky v nich uložené lidé neuvidí. Z bohatých fondů zoologické sbírky, uložených v našem depozitáři, jsou veřejnosti často prezentovány vybrané předměty v rámci takzvaného exponátu měsíce a na různých výstavách.